hodně, jede nás hodinu, tři minuty, odjede od 3. na nástupiště od mé hory. Prosím, pokažte nástup, já jsem připravený odjetí.
Andula, teď! Přestupujte do osobního vlaku číslo 25344 společnosti České dráhy směr Holice, který odjede od třetího nástupiště z 8. koleje. Osobní vlak číslo 25344 společnosti České dráhy ve směru Holice odjede od třetího nástupiště z 8. koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 3 minuty.